Ahoj přátelé, dneska mám pro vás snad nejzajímavější věc o rostlinách všeobecně. Věděli jste, že rostliny mluví nebo že komunikují? Je jasný, že každý ví, že rostliny mezi sebou komunikují třeba pachy nebo komunikují vizuálně, naproti. Ale věděli jste, že rostliny vlastně mluví, vydávají zvuky? Nevymýšlím si, je to dokázaný. Věřím tomu. A je úplně jedno, jestli jste, nevím, teďka masožravec, jo, bíložravec, všežravec nebo vegan. Hele, tohle je informace podle mě úplně pro všechny. A jak jsem na to přišel? Ráno jsem četl článek, který vlastně popisoval vědeckou studii výzkumníků jedné americké univerzity, kde prostě jedna hrozně chytrá vědkyně dokázala za pomocí toho výzkumu a té její práce, že rostliny mezi sebou, krom toho, že komunikují jako i jinak, tak mezi sebou i mluví. Samozřejmě pro lidský, jako pro člověka to je neslyšitelné, protože jako ty rostliny vydávají zvuky na určité frekvenci. Ale co je na tom jako nejzajímavější, nebo co mě jako hrozně zarazilo, je, že tím, jak se dokázalo, že samozřejmě rostliny teda vydávají zvuky, tak se samozřejmě i zkoušelo, jaké zvuky ty rostliny vydávají, pokud se třeba naruší. Pokud je napadne škůdce, anebo když dám příklad, máte květinu, zlomíte ji. A pak se měřilo, jak se ta frekvence mění. Samozřejmě je to prostě nízká frekvence, za normálních okolností spolu komunikují prostě na takové jako rovné úrovni. Ale jakmile tu květinu poškodíte, tak ta frekvence, stejně jako by člověk, jako když vám se něco stane, tak prostě křičíte. Jo? No a stejně tak ta rostlina, když se zlomí, tak ta frekvence se zvýší a ona vlastně do okolí vysílá jako tu zprávu varovnou ostatním rostlinám, aby se nějakým způsobem připravili na možnost, že tam jako přijde třeba ten škůdce. Ty rostliny díky tomu mají schopnost třeba vystužit víc listy, nebo jako mají chvíli na to, aby třeba zavřeli květ před škůdcem, nebo nějak prostě zareagovali a prostě ta rostlina je varuje před tím nebezpečím, který se stalo jí. Takže to je úplně zajímavý. No a teď si vemte, samozřejmě nedá se to srovnávat s nějakou komunikací na úrovni člověka nebo zvířete, ale ty frekvence tam jsou, je dokázaný, že když té rostlině se ubližuje, tak vysílá zprávy do okolí. To je prostě dokázaná, vědecky dokázaná věc. Zní to strašidelně, že jo, třeba jako pro vegany a tak, jako to musí být něco úplně šíleného teďka tahle zpráva. No ale já jsem neskončil, jako to je ještě daleko prostě zajímavější, jo. Nebo to není úplně jako to nejzajímavější, protože ta rostlina má na rozdíl od živých jako tvorů, třeba savců, úplně jiný život a taky úplně jinak umírá. Právě je zajímavý, že když tu rostlinu v podstatě ustřihnete, dám příklad, máte na zahradě tulipán. Ten tulipán má určitou frekvenci, na které se dorozumívá za normálních okolností s okolím. Když vy ten tulipán ustřihnete, tak nejenže vlastně to, co tam zbyde, tak bude komunikovat na té vyšší jako frekvenci s tím okolím, jakože bude varovat ostatní tulipány, hele, připravte se na to, že půjdete do vázy. Ale navíc, ta květina samotná, kterou umístíte do té vázy, tak žije. Žije a vlastně ty zvuky, nebo v podstatě mluví dál po celou dobu, než úplně uschne. Tak si představte, teď jako to berte s nadsázkou, jo, jako je to vtip, ale vemte si, že vy přijdete na louku, natrháte si plnou náruč takhle květin, který si dáte do vázy domů řvát, nebo vemte si, že to jako všechno, tady ty utržené rostliny, vlastně jsou ty řvoucí, co vám doma řvou z vázy, na třeba pokojovky, bacha, ty vole, nás utrhli, připravte se na to, že vás vytrhnou z květináče a taky vás nechají chcípnout. Nebo je to úplně jako zajímavý, že mě to úplně překvapilo, že by rostliny mohly varovat další rostliny. A je úplně jedno, jestli to jsou stejné druhy rostlin. Jo. Ty rostliny, to je takové chvění. Oni komunikují chvěním, nebo prostě vibracemi. Je to prostě frekvence, není to komunikace, jako ji známe.
ale prostě děje se to a normálně mezi sebou komunikují, což je úplně neskutečný. No a hlavně teda nejvíc komunikují, bohužel, když se jim ubližuje, když vlastně pláčou ty rostliny. No a teď si jako vemte, když my takhle třeba vykácíme celý ten les, to jak ten les musí, jako je skoro zarážející, že není slyšet, jak ten les pláče, když je to v takovéhle míře. Jako zase nechci to přehánět, jo, nechci jako říkat, pane bože, nezabíjejte květák, jo, je to taky živej květák. Je to prostě nesmysl, ale vemte si, jako já to pořád beru z toho hlediska, že toho hromadného kácení a holoseče. Je to jenom prostě další informace, která mi dneska ráno přišla do té směti informací, jako který ke mně teďka chodí, no. Takže si nemyslím, že je nebezpečný, já nevím, jíst květák nebo něco, ale vemte si, že jsou jako určité dimenze na světě, jo. Teď nemyslím žádný Matrix a tak, ale máte prostě svět očí, svět chutí, svět pachů, svět zvuků, ano, a všechny tyhle dimenze prostě nějakým způsobem tam něco musí převládat. No a teď si vemte, že ve světě zvuků, jako v přírodě, teďka zní prostě třeba ten nářek tady těch stromů. Vemte si, že prostě naříkají. Já to jako neslyším, jo. Ale vemte si, že oni naříkají a varují prostě zbytek lesa. Hele, co vás čeká? Připravte se na to a teď jde o to, jestli ty stromy fakt se dokážou jako být díky tomu silnější, nebo nevím, jak to funguje, ale prostě, hele, ráno jsem četl takovýhle článek a úplně mi to udělalo den, protože jakože spolu rostliny komunikují, to je něco neskutečného. Nebo samozřejmě to každý ví, komunikují pachy, komunikují vizuálně, komunikují dokonce s hmyzem, jo, to je taky zajímavý. No, jenom by mě ještě zajímalo, viděli jste Avatar? Viděli jste Avatar a nepřipomíná vám to něco? Nebo všimněte si, nebo vzpomeňte si na takovou tu zásadní scénu, jak tam prostě padal ten strom, ten komunikační kanál, úplně celýho pralesa.